Ahoj! You are listening to slowcheck.com with Eliška. Domácí mazlíčci ve vzduchu. Jak sami jistě víte, mnoho lidí má doma svého domácího mazlíčka. Domácí mazlíček je zvíře, které je nám blízké a o které se staráme s láskou. Pes, kočka, křeček, želva. Jak to ale udělat, když potřebujeme svého domácího mazlíčka poslat do jiné země? Nebo si jej vzít s sebou na dovolenou? Ano, správně. Zvířata se posílají letadlem jako obchodní zboží. Tedy jako běžný balík v nákladním prostoru letadla. Z Prahy denně odlétá 10 až 15 zvířat. Nejedná se pouze o psy a kočky, ale i o akvarijní rybičky či křečky. Jak létají letadlem rybičky? V dobře zavzdušněných igelitových pytlích, tedy pytlích, které mají dostatek vzduchu pro celou dlouhou cestu. Pokud například posíláme letecky psa, je nutné, aby byl při plném vědomí. A to kvůli bezpečnosti. Kdyby pes v přepravce spal, mohl by se zranit. Proto se používají pouze prášky na uklidnění. Zajímavé je, že z Prahy nedávno letěli například tučňáci klokan nebo dokonce infikovaní komáři, kteří byli posláni na výzkum. No, pokud vás toto téma zaujalo, můžete si poslechnout 12-minutovou reportáž na stránkách Českého rozhlasu. Odkaz je na webu www.slowcheck.com. If you are interested in more episodes, listen to Slowcheck on Spotify or in any of your podcast app. You can follow Slowcheck website, where you can as well subscribe for newsletter and get more interesting things. Check the Facebook and YouTube channel of Slowcheck. And if you like what I'm doing, you can support Slowcheck via PayPal on slowcheck.com or on tipee.com/slowcheck, where you can offer me a virtual coffee for 1 euro that I will really appreciate. Tak měj se hezky a čau. You can find more podcasts for different levels on Slowcheck's website, Facebook page, and YouTube channel. This is slowcheck.com.